Petr Janický. Narozen 10.4.1998 v Hořicích. Matka alkoholička, otec bez práce a v dluzích. Od malička odkázaný sám na sebe. Krádeže, loupačky, vandalismus. Vyrostlo nám sebe pěkný kvítko. Chci znát to jméno. Je to jednoduchý. Úplně si tu situaci neulehčuješ. Pavel. Pavel, jak dál? Pavel Skořepa. Tak, teď už to začíná dávat smysl. Povídej. Pavel byl můj hodně dobrý kámoš. Známe se už od základky. Chodili jsme spolu po venku. No a sem tam jsem potřeboval nějaký ten drobák. A já jsem věděl, jak na to. Víš, že? Hele, já tam půjdu, zabavím je. Ty mezi tím díky jejich baťohách a vytáhni tam peněženky, mobily. Všechno to uznáš za vhodný té ceny. Jo. Nazdar, holky. Hele, prosím vás. Nevíte, kde tady je nádraží? Já úplně nejsem zdejší, takže... To musíte jít ven z parku a potom doleva. No, a tímhle to začalo. Byly jsme peněženky, šperky, občas i mobily. Prostě všechno, co mohlo něco hodit. A šlo to fakt dobře. Nikdo na nás nepřišel. Nikdo nás nehledal. Cítili jsme se jak králové. Všechno probíhalo hladce. Než se objevila ona. Kdo ona? Eva. Jaká Eva? Nevím, neznám její příjmení. Jak chceš? Ne, počkejte. Počkejte. Králová. Pavel byl do Evy úplně hotový. Skočil by kvůli ní ze skály. Jenže byl tu takový malý problém. Ona nechtěla ho. Ale mě. Pavel byl kvůli tomu úplně nepříčetný. Jenže já jsem nechtěl vázat. Dal jsem jí to hodně slušně najevo. Ahoj. Čau. Hele, počkej. Tohle nepůjde. A ty moc dobře víš proč. Je mi to líto. Ale tohle nejde. No, a od té doby se mnou nemluvila. To se dalo očekávat. Hezký. Zpátky k věci. Jo. No, vztah mezi mnou a Pavlem to nějak neovlivnilo. Furt jsme čvarovali. A docela se nám dařilo. Chtěli jsme si hodně nahrabat a už tak jsme byli slušně v balíku. Dařilo se to, než... Čau. Kámo, kde jsou ty prachy? Co? Tam se tě znova. Kde jsou ty prachy? Já je nevzal! Co? Nikdo je neviděl, kde jsou! A jak můžu věřit, jestli to nebyl ty? Nebo ta tvoje čůza? Vždyť jsem otala jen kolem tebe! Já myslím, že si věříme! Ty jsi mě obvinil první! Za co jsi to dosafroval, ha? Klast? Cigára? Holky? U mě jsi skončil! Od té doby jste se neviděli? Ne. Dokonce jsem slyšel, že to on mě prásknul. Není nic víc než krysa. Poznáváš tyhle věci, co jste ukradli? Počkat. Tyhle hodinky na sobě měla Eva. No, krátce potom, co jsme se rozhádali, jsem jí náhodou potkal na ulici. A přesně tyhle hodinky měla na sobě. To ona vzala ty prachy. Musím najít Pavla. Ty nikam nejdeš.
čemu se světu přiznal. Obžalovaný byl shledán vinný. Odsuzuji ho k trestu odnětí svobody na 5 let.